Marta a Marie, pátek. Jdeme teď skrz vesnici. Cesta je umetená, nepovalují se tu žádné váčky, kameny, dokonce ani listí. Co to? Kdo tu nechal koště? Nikdo určitě zrovna zametal naší cestičku a náhle odběhl kvůli něčemu důležitějšímu. Kdo to tak mohl být? Když šel Ježíš s učedníky dál, vešel do jedné vesnice. Tam jej přijala do svého domu žena jménem Marta, která měla sestru Marii. Ta si sedla k nohám Ježíšovým a poslouchala její slovo. Marta měla plno práce, aby ho obsloužila. Přišla k němu a řekla: Pane, nezáleží ti na tom, že mne má sestra nechala sloužit samotnou? Řekni jí přece, ať mi pomůže. Pán jí odpověděl: Marto, Marto, děláš si starosti a trápíš se pro mnoho věcí. Jen jednoho je třeba. Marie volila dobře. Vybrala si to, oč nepřijde. No jasně, to je koště Marty. Rozhodla se sednout si na chvíli spolu se svou sestrou a poslouchat Ježíše. Nacházíme si čas na to, abychom usedli u nohou pána a poslouchali ho, nebo se pořád točíme kolem svých záležitostí?